Hello guys, vítám vás u dnešního videa a dnešním videem je dlouho slibované Q&A. Reálně, jak je u mě zvykem, to okýnko na Instagram jsem dával asi tak třikrát, protože jsem prostě jako nejsem schopen k tomu dokopat. Nicméně jsem řekl, že takhle na začátku roku by bylo fajn si tak jako nějak víc popovídat. Hodně se mi za poslední měsíc dařilo, strašně moc vás tady přibylo jako nových sledujících, takže si myslím, že by bylo docela fajn si jako popovídat, abyste se tak nějak jako vy nový o mě něco dozvěděli a že mám taky jiné záliby než reagování na Šopohlík Adele. Jaký máš cíle v roce 2024? Naučit se číst a nekrkat ve videích. Jaký máš cíl v roce 2024, například na YouTube, TikTok, Instagram? Myslím si, že zde na YouTube jsem dosáhl nějak tak jako momentálně svého vrcholu, samozřejmě bych se chtěl jako posouvat dál. Mám nějakou tvorbu, kterou bych teďka chtěl začít jako postupně vydávat ven, takže doufám, že vás to bude bavit. Chci zkusit jiný program na střih, protože stříhám v iMovie a už mi to prostě jako k tomu, co bych potřeboval, nestačí. Jinak číselně jsem na YouTube teďka jako maximálně spokojen, samozřejmě vždycky to může být lepší, ale momentálně si vážím toho, co mám teď. Ale věřím, že to tady společně dotáhneme ještě hodně daleko. Na TikToku mě můžete sledovat, občas tam streamu, takže ta komunikace mezi náma je taková jako lepší. Teďka na TikToku mám nějakých 40 000 sledujících, měl jsem 500 000, kdo z vás to neví, tak ano, smazali mi TikTok. A na TikToku je takový jako můj cíl dát 100 000, ale nijak to tam jako nehrotím, prostě občas tam jako něco hodím. Teďka bych se ale na TikTok chtěl zaměřit víc právě kvůli tomu, aby jsme tam dosáhli těch 100 000, protože co si budem, jako pětimístný číslo je trapný. A na Instagramu mám taky nějakých 40 000 sledujících a tam bych chtěl dát jako 50 000. Takže na těchto sítích mě můžete sledovat, ať tyhle cíle brzo pokoříme. Jaké jsou tvoje předsevzetí? Myslím si, že mám takový jako hodně typický jako předsevzetí, co mají jako všichni ostatní, jako začít cvičit, začít nějak jako pořádně a pravidelně jíst, což u mě tohle předsevzetí je jako hodně silný minimálně jako v tom jídle, protože se mi úplně teďka jako nedaří držet ty kalorie, jako který bych měl jako denně do sebe dostat. Chtěl bych i víc cestovat, nějak to ale jako nehrotím, prostě když někam za rok jako nepoletím, tak se z toho úplně jako nezblázním, ale minimálně dvakrát, třikrát bych se za ten rok jako někam podívat chtěl. Mám tě ráda, si fajn. Doufám, že budeš vydávat více videí, vím, že to není asi možné. Já teďka třeba co byl ten prosinec skrze Vánoce, tak jsem fakt jako vydával strašně moc videí. Adéla dělala bizárek na internetu, takže o tom jsme se prostě jako museli pobavit. A vím, že to byl jako nějaký můj strop, kdy já jsem fakt jako dotočil video, šel ho okamžitě stříhat, komunikoval jsem to s váma v komentářích, psali jsme si jako o tom na Instagramu a to jsem jako vydával hodně často. Já se snažím jako držet dvě týdně, když se jako nedaří, tak jednou týdně, ale s tím, že mám jako nějakou práci mimo YouTube, nějaký jiný věci krom práce mimo YouTube, tak je jako hrozně těžký jako do toho ten YouTube jako nějak skloubit. Protože YouTube mě úplně jako neuživí, takže se musím věnovat té práci, která mě uživí. Ale zároveň ten YouTube je něco, co mě jako strašně baví a nerad bych se jako od toho nějak odklonil a měl nějakou jako delší pauzu. A hrozně mě kolikrát mrzí, že já jako vydám video a druhý den nebo kolikrát ještě jako ten den mi někdo jako napíše, kdy bude další video. Že kolikrát si to ty lidi buď nejsou ani jako schopni zčeknout, že jako teda nějaký video vyšlo, když ho po mně chcou, anebo chcou jako video prostě, aby vycházelo každý den, což pro mě jako není možný. A myslím si, že to jako málo kdo dělá. Pokud to teda nemá jako full-time job a nemusí jako řešit ostatní věci jako ve svém životě. Takže se mnou můžete počítat tak jako dvě videa týdně, když se něco bude hrotit na internetu, tak samozřejmě těch videí bude vycházet víc, ale momentálně to, jak teď vydávám, je nějaký jako strop toho, co sám jako zvládnu. Chtěl bys někdy svůj vlastní merch, bude merch? Já mám pocit, že už jsem možná o tom něco jako říkal, že se jako něco chystá a myslím si, že už vám tady můžu jako na 100% potvrdit, že svůj merch jako mít budu. Mám z toho jako obrovskou radost. Já jsem to vždycky jako odmítal, vždycky jsem si jako říkal, to si nikdo nekoupí. Ale rok 2024, já jsem si řekl, že kamo, jolo. Vím, že by mě to prostě třeba za pár let jako mrzelo, že jsem to prostě aspoň neskusil. Že co kdyby si to aspoň jako jeden člověk koupil, kamo, já bych byl tak šťastný. Momentálně mám možná ten kousek na sobě, kamo. Já se chovám jak malé děcko, tyhle, co si rozbalí autodrahu pod stromečkem, ale já mám z toho jako obrovskou radost. Doufám, že se vám bude líbit, víc vám bohužel jako ukázat nemůžu. Je to vizuál, který se prostě líbí mně, který si kupuju, který nosím a těším se, až to uvidíte, co na to řeknete. Někdo se tam ptal, jakou barvu mikiny nosím jako nejradši a i v tom jsou jako barvy tohle z toho merče, prostě tahle je jako taková hnědá, nebo taková, ona to je hnědá. A pak je ještě jedna barva, kterou hrozně rád nosím, ale to už se dozvíte více na mém Instagramu, až tahle věc prostě půjde ven. Kdy bude další reakce na Adélu? Já bych takže už jako celý můj YouTube kanál se točí kolem Adély. Chtěl bych do téhle z té tvorby tak trošku jako začít vsouvat nějakou mou tvorbu, která by mě jako bavila ještě k tomu. Je tu strašně moc kanálů, co na Adélu jako vydávají klidně dvě videa denně a komentují jako každý video, který ona vydá na YouTube, což já se do takovéhle fáze úplně jako dostat nechci. Už takhle mi strašně moc lidí píše, že kamo, se přiživuju na Adéle a podobné jako věci. Ano, je to téma, kterou zajímá obrovský počet jako lidí, takže ano, budu točit videa, které zajímá jako obrovský počet lidí. A baví to i mě. Kdyby mě to nebavilo,
tak to nedělám. Já to beru takhle, prostě točím o něčem, co lidi zajímá. Já nebudu točit jako videa o něčem, co lidi prostě jako nezajímá. Já jsem prostě jak televize na Adélu. Televize taky netočí, vole, něco o bramboře, která prostě absolutně nikoho nezajímá, protože je to brambora. Ani bych se jako nechtěl dostat do fáze, kdy fakt jako budu komentovat každý Adély krok, už takhle jako o Adéle vím jako strašně moc, ty vole, je to na mozek docela takový jako náročný, ale já natočím video na Adélu, sestříhám ho, nějak se o tom s váma jako pobavím a po Adéle je konec. A já neřeším v životě Adélu. Takže o Adéle určitě jako víc videí vycházet nebude, než je jako potřeba. Já prostě nebudu ani nechci komentovat nějaký hol z Pepka, kde si koupila já nevím co, co prostě už jako by dávno mohla mít jako v domácnosti koupený a kupuje si to až teď, jo, prostě. Ale když bude dělat nějaké hovna, tak to já chci komentovat. Mě jako baví to drama, to, že si někde jako něco koupí a lidi pohorší to, že to ještě nemá, tak to mi je jedno. Ale jsem hrozně rád, že vás moje reakce na Adélu baví, protože teďka to zhlídnutí, co ty poslední videa mají, je něco jako neuvěřitelného. Co studuješ, kde pracuješ? Nestuduju, mám odmaturováno, jsem elektrikář instalatér, absolutně mě to nebavilo, ale moje rodina prostě chtěla, abych měl maturitu a něco ze mě bylo, takže proto jsem to studoval. Já jsem nevěděl, co chci dělat, jo, takže mi to bylo jako docela jedno. A zase jako kdyby mi to studium jako nešlo a fakt mě to nebavilo, tak jakože přestoupím, jo. Ale jsem jako rád, že to umím, ale reálně prostě to jako jsem od té doby, co jsem vylezl ze školy, absolutně nikde nevyužil. Pracuju pro jednu marketingovou společnost, úplně nevím, co bych vám jako o tom měl říct. Plus takhle do toho dělám ten YouTube a jsem nejvíc spokojený. Promiň, ale ty máš nějaký problém s jídlem? Já jsem na svůj Instagram začal sdílet kalorické tabulky, kde si prostě zapisuju všechno, co prostě přes den sním, protože jsem se dostal jako do fáze, kdy jim fakt jako extrémně málo. Jídlo je prostě pro mě nějaká jako zbytečná věc v tom dni. Úplně tomu jako nevěnuju pozornost a už jako začínám na sobě vidět, že to není dobrý. A nějaký můj denní příjem by měl být něco okolo jako 2500 kilokalorií. A jako když mám dobrý den, tak se dostanu na 2000, což jsem v deficitu. A věřím, že kdybych si to jako nezapisoval, tak jim jako ještě míň, že jako teďka se snažím dostat na těch 2,5, abych jako na tom nebyl špatně a nestrácel. Ale pořád moje tělo jako není schopno přijmout jako víc než prostě jako tu dvojku. Prostě jsem na tom špatně, ale snažím se úplně, nevím. Je mi takový nepříjemný to probírat víc do podrobna, takže to je asi tak nějak všechno, co k tomu řeknu. Můžete mi dolů do komentářů napsat nějaký tipy, jak se třeba jako rozjíst, nebo co má hodně velký kalorický jako věci, ale zároveň je to výživný, abych jako se z toho dostal tak jako nějak nejrychleji. Jaký typ videí ti zabírá nejvíce času na zpracování? Mohl bys mě pozdravit do videa Sovča. Zdravím Sovču. Jelikož jediný můj typ videí je jakoby reakce na Adélu, občas nějaký to Q&A, občas anonymní přiznání, tak úplně jako není mezi čím jako co porovnávat. Vlastně si úplně jako jedno, jestli to čtu takhle jako z telefonu nebo na něco reaguju. Nicméně, když tak aby to tam sedělo, někde se přeřeknu, takhle si vlastně povídám jenom na kameru s váma a odpovídám vám na otázky, na čemž není jakoby nic těžkého nad tím jako nějak přemýšlet. Když na něco reaguju, tak je přece jenom potřeba trošku jako myslet, aby to nevyznělo jako blbě, abych neřekl něco debilní. Takže to jsou takové jako moje propracovanější jako videjka, ale ty reakce jsou jako asi nejtěžší, ale jelikož jako to je pro mě jako úplně věc, kterou dělám skoro každý den, skoro, tak už jsem v tom jako docela zběhlej a nedělá mi to zas tak jako takový problém, jak třeba na začátku, ale furt je to pro mě takový jako ten náročnější střih. Ahojky, chtěla bych se tě zeptat, máš teď nějaké zvíře, po případě plánuješ pořídit do budoucna, mám tě ráda. Mám pejska Luckyho, je to pudlík, akorát teď spí dole na gauči, takže úplně pro něho nebudu chodit a nechci ho ani budit, takže vám tady určitě někde lítá fotka a další otázka na to, jestli umí jako nějaký triky. On jako umí trik, když jako mám nějaký pamlsek a řeknu mu sedni. Tak to on jako asi chápe, že si má jako sednout, že za to něco dostane, ale když mu to řeknete jako bez pamlsku, tak absolutně nic neudělá. Jaká je tvoje oblíbená barva? Zelená, ačkoliv ho jako nikde nepoužívám, všechno mám tady jako nasvícený modře, tak mám jako strašně rád zelenou. Prostě na domácích kytkách já mám tady úplně obrovský monstery, mám tady prostě strašně moc kytek po celém bytě a mám na tom strašně rád to, jak to prostě ten byt úplně jako oživí, ta zelená je zase úplně jako. Kolik měříš? 186 cm. Spousta lidí mi říká, že jsem jako vysoký. Já bych řekl, že na kluka je to úplně jako normální vejška. I když je jako pravda, že ve svém okolí, jako když už jako to je nějaký kluk, tak jako nejsou moc vysocí, takže možná jsem vyšší, než je potřeba, než je jako nějaká normální výška, ale mě to vyhovuje, já jsem jako spokojený, nechtěl bych být jako malý člověk. Kdy jsi začal mutovat? Změna hlasu v pubertě, já vím, divná otázka. Absolutně nevím, kdy jsem začal mutovat, podle mě 8. 9. třída, 14. 15. A vůbec nevím, jak dlouho jsem mutoval a podle mě vy to ani jako na svém hlase nepoznáte, to je tak jako, že vám to řekne okolí, ale řekl bych, že tohle je takový jako věk, 13, 15, 16, každý to má, někdo to má dřív, někdo to má opožděnějc.
nejradši úplně cokoliv, co trenduje na TikToku, jakože kamo, reálně fakt neposlouchám nic jiného. Myslím si, že to je asi tak jako celkem logický, že algoritmem se vám tam prostě jako nahážou věci, co máte jako rádi, u kterých se jako pozastavujete, jakou písničku jako nejvíc si přehráváte, ale celkově fakt jako co je trendy na TikToku, tak se mi prostě jako líbí. Nějakým způsobem ono vás to jako hitne, buď tím jako trendem, nebo tím, co se jako u toho dělá, jako fakt je to, mají to mega dobře promyšlený. Úplně si teď asi tady jako na nic nespomenu, ale něco vám sem určitě hodím. Je v tvém světě víc jak dvě pohlaví? Ne. Já úplně jako nechci nějak diskriminovat a úplně se v tom jako nějak globat, protože lidi jsou na tohle jako hákliví. Buď tam máte tohle, nebo tam máte tohle, jestli tam máte něco jiného, tak je to prostě jakoby nějaká mutace, já bych to úplně nenazýval jako třetím pohlavím. Prostě je to nějaká chyba, jestli to takhle jako můžu říct, ale za mě to prostě není jakoby třetí pohlaví. Ale samozřejmě, jestli jako někdo intersex, tak je mi to jako absolutně totálně šumák. Ten člověk za to logicky nemůže, jak se narodí, jen to prostě za mě jako nazývat třetím pohlavím je strašně jako divný. Co je podle tebe dobré na stres ze školy plus poraď? Já vždycky, když toho na mě bylo ve škole nějak moc, nebo jsem měl nějaký jako větší stres z nějaký zkoušky, z něčeho prostě, co bude z nějakého zkoušení, tak jsem šel spát. A myslím si, že to je absolutně to nejlepší, prostě vypnout to tělo, aby jako na to nemyslelo, hodit se nějak tak jako do klidu a pak se jít prostě učit, nějak se jako na to připravit. Jestli dostanete pětku, hele, ono se to z jedné pětky neposere, jo, prostě si to opravíte v další písemce. Je to samozřejmě blbost se kvůli známkám nervovat, chápu, že chcete mít dobrý výsledky, ale jestli se jednou jako něco nepovede, tak se jako svět nezhroutí, vám se nezhroutí svět a prostě to zaspíte. Kolik jsi měl vztahu, jinak mám tě moc ráda. Měl jsem 3 vztahy, já jsem nudnej. A vlastně k tomu ani nemám co říct, prostě 3 vztahy. Můj první vztah byl v 18. Jo. Co bys chtěl dělat, kdyby tě už nebavil YouTube? Absolutně netuším. Jakože já si říkám, že bych pokračoval jako v tom, jako co mě jako baví teď. Akorát bych to nedělal na sebe, jen bych to prostě dělal pro nějaký firmy nebo něco jako s počítačem a takhle. Ale zas na druhou stranu, když mě by jako nebavilo se jako točit a nějak jako vytvářet ten content, bavilo by mě to jako dělat pro ty jiný firmy. Jo, je to takový jako pro mě sporný, ale absolutně jsem nikdy jako nepřemýšlel nad tím, co bych jako chtěl dělat jinýho. Jaký máš názor na Taylor Swift? Já Taylor úplně tak jako nějak neposlouchám nebo takhle. Jako znám každou její písničku, ale nejsem úplně, že bych si jako zapnul Taylor, když nevím, jdu skládat myčku. Je hustý to, co teď s tím jako turnem dělá, že prostě ona způsobila nějaký zemětřesení, vydělává z toho obrovský částky. Je to úplně prostě jako obrovský, ale nikdy jsem nebyl takový jako fanoušek nějakých jako zpěváků nebo takhle. Takže vůbec jako nevím, co bych víc jako o Taylor Swift jako tady řekl. Co říkáš na lidi, když mají nadváhu? Mně je to asi jako jedno. Mám kolem sebe tlustší, mám kolem sebe hubenější lidi, nikdy jsem se jako na jejich váhu jako nezaměřoval. Myslím si, že kdyby ty lidi tak vypadat nechtěli, tak za sebou jako něco dělají. Nejsem stáncem toho, že když máš prostě nějaký jako kila navíc, takže prostě jako propaguješ obezitu, prostě umřeš za 5 let, hrozně mladý, jo, a tady tyhle ty věci. Takže je mi to jako úplně jedno, a když potkám jako nějakého tlustšího člověka na ulici, tak mě to fakt jako nějak úplně jako nervy nedrásá, že je tlustej. Je mi to fakt jako jedno. Pokud samozřejmě někdo není jako morbidně obézní, že prostě musí jezdit na vozíčku a nedostane se ani z bytu, jo, tak to už jsou zase jako extrémy. Máš tetování? Pokud ne, chtěl bys si názor na to. Ať si každý člověk jako nasvítilo na tetuje, co chce, pak je jako jenom otázka toho, jak to tetování jako vypadá. Já tetování nemám, časem bych si chtěl jako jedno udělat. Nechci tady ale říkat, jako co to bude ani kam to bude, protože tu věc vím, co to bude, ale kam to bude, to nevím. Mám pár míst, že třeba jako takhle semka nebo na kotník, ale opět lidi, co mají tetování, jakože já nevím, jaký bych jako na to měl mít jako názor prostě, nebo jsou lidi, co jsou jako vůči tomu úplně, že ježiš, proč si děláš tetování, to budeš mít na furt, jak to bude vypadat ve staří, o to mě je úplně jedno. Prostě žijem teď, ty vole, co bude prostě za 50 let, jako to bude všem úplně jedno. Takže ať si každý nechá vytetovat, co chce. Jak dlouho máš rovnátka? Spousta lidí to možná jako neví, furt se mi objevují v komentářích videa, že oh, ty už nemáš rovnátka? Ne, nemám je už 2 měsíce to budou. Já vůbec nevím, kdy mě sundávali. Ale už nemám rovnátka, kamo, je to úplně nejlepší pocit, úplně mě baví čistit zuby, že vám k tomu prostě stačí jako vlastně si jeden kartáček. Takže je to úplně banger, kamo, už v životě. To není, že bych v životě jako nechtěl rovnátka, protože vy se s tím prostě jednoduše naučíte jako žít. Ale když si mám jako vybrat to, jestli jako je mate nebo ne, tak 100% jako ne. Jaký je tvůj nejoblíbenější film? Já mám strašně rád Tichý místo a pak jako mám rád žánr jako horory. A tam jako asi možná není nic, co by mě nějakým způsobem nebavilo. Možná ten film jako třeba stojí jako za prd, že ten horor byl jako hovno, ale jako i tak mě baví na to se koukat. A krom toho Tichého místa úplně mě teďka nic nenapadá, takže věřím, že mě to určitě napadne při stříhu, takže vám to semka hodím. Jinak nejsem úplně jako člověk, co by každý den jako seděl u počítače
počítače, u televize a musel něco jako sledovat prostě. Když je něco zaujme, tak se na to podívám, když ne, tak to prostě jako nesleduju. Ahoj Dave, narazil jsem na tebe v Lighthouse, kde si vynikal svou tvorbou videí a tím, kolik toho umíš s videem, sakra udělat si mega šikovnej. Děkuji. Teď k otázkám. Jak by si teď s odstupem času ohodnotil tvůj čas strávený v Lighthouse? Jestli ti to něco dalo nebo vzalo? Určitě bude víc videí než jenom Adéla, jen se k tomu musím dokopat. Co mi to dalo? Znovu úplně nevím, jestli bych tam šel, protože mě to nic nedalo. Já jsem tam šel zatím, jestli jako zvládnu být před kamerama, zvládnu nějak tak jako fungovat, zvládnu nějaký ten nátlak, protože kamo, byl jsem prostě jako extrémně hejtovaný, když jsem tam byl. Ale vlastně mi to nic nedalo. Já se doteď bavím prostě jenom s Hankou Gelnárovou a mě to nedalo nic, když to vezmu takhle jako s odstupem času. Nějak mě to víc neproslavilo, nějak mě to nikam neposunulo. Ten Lighthouse skončil a já jsem si dál šel jako svou cestou. Takže už bych tam asi jako znova nešel jen jakoby skrz to, že mi to nic jakoby nedalo. Samozřejmě, kdyby bylo něco jako jinýho, tak bych jako do toho šel, ale ten Lighthouse úplně asi jako nebylo nic pro mě. Uděláš někdy nějaký studio bit tour? Já jsem kolikrát přemýšlel, že bych jako natočil bit tour. A... tady je gauč, tady jsou schody. Tady spím, tady peru. Jo, chápu pointu toho, že prostě chcete vidět, jako jak bydlím, ale nějak se úplně jako do toho nemám, že bych to zatím jako potřeboval nějak jako ukazovat. Studio tour vlastně mám tady jako stůl, počítač, to či jako MacBook. Jo, já nemám ani žádný jako setup. Tady mám dvě kytky, za sebou mám jako poličku, před sebou jedno světlo. Teďka nic nevidím, že jsem se do něho podíval. A to je všechno. Takže určitě časem, když se mi to tady nějak tak jako trošku víc jako rozroste nebo bude to nějakým způsobem jako zajímavé, tak bych něco jako mohl natočit, ale v nejbližších měsících to určitě nevidím. Jak myslíš, že dlouho bude populární shopaholic Adele a kolik ti 2043 mi bude 42 nebo 43, podle toho, jestli to bude před květnem nebo po květnu. Já jsem narozený v roce 2000, takže u mě se to jako počítá hrozně dobře. Jak dlouho bude Adéla populární? Já si myslím, že pokud nenastoupí jako větší bizár než Adéla, tak Adéla prostě jako jednoduše neskončí a furt se bude řešit. Adéla vlastně jako vyniká tím, že uživí to, že streamuje svůj život, takže vy vidíte jako všechno, co v tom životě dělá. Což je prostě jako ten problém toho. Takže do té doby, dokáže ona si jako nenajde normální práci a nepřestane na internetu dělat to, co tam jako dělá, nepřestane jí to jako živit, tak o Adélu bude furt nějakým způsobem zájem, protože furt jako všechny lidi jako zajímá, ať chcete jako nebo ne, přiznejte si to. Dělá vám dobře koukat na někoho, komu se jako chápem se. Ale pokud si tak nějak jako můžu tipnout, tak možná tenhle rok jako určitě bude 100% jako řešená. Možná i ten jako druhý rok, ten třetí jako už nevím, ale to jsme si říkali 2 roky zpátky a furt je Adéla stále obrovské téma na internetu. Takže si fakt jako nedokážu takhle jako říct, jak to může být jako za pár let. Budeš natáčet s Honzem od Adély, kde ti řekne vše, co se tam dělo. Máš mega dobrý videa. Děkuji. Přemýšlel jsem nad tím, že bych si jako Honzu přizval jako do videa, nějak jsme se jako o tom pobavili, ale nevím, nějak se jako k tomu prostě nemám nebo. Kdyby byl jako možná o to zájem, tak jako jo, jenže než já se k tomu dokopu, tak tohle téma prostě přestane všechny zajímat a dávno budeme řešit nového přítele Adély, což už se vlastně jakoby řeší, takže tak. Takže úplně zatím jako Honzu neplánuju jako do videa pozvat. Pokud bude Adéla v blázinci, budeš se zaměřovat na jinou tvorbu nebo se tvůj content změní? Určitě pokud jako lidi přestane Adéla zajímat, tak se zase najde někdo jiný, koho jako budou lidi řešit, takže ho budu řešit toho člověka i já, protože lidi to prostě bude jednoduše bavit, takže si myslím, že můj content se skrz jako reagování nezmění, nebo co chcete dělat jako na reakcích, než jako reagovat na to, co dělají lidi, ale chci do tohohle kontentu tak jako vložit i nějaký svý věci, co mě prostě baví, sledovat na YouTube, co sleduju prostě v zahraničí. Takže tak, ale jak říkám, už tady po několikátý, než já se do něčeho dokopu, to chvilku trvá, takže Bůh ví, kdy to přijde. Budeš někdy streamovat třeba 20 hodin v kuse, koukám na Adélu. Já jsem nad tímhle s tím strašně dlouho přemýšlel, že bych natočil 24 hodin sleduju Adélu, ale pořád jakoby nemám těch 24 hodin času na to tu Adélu jako sledovat. Takže ten nápad už v hlavě jako nějakou dobu mám, ale pořád prostě na to nemám ten čas na toto natočit, ale jednou ten moment přijde. Nebojte se, mám to tady. Ahoj, budeš dělat někdy vlogy? Já si myslím, že nejsem úplně jako vlogovej typ. Já jako nevím, co bych natáčel, mně se toho v životě prostě neděje úplně jako moc zajímavého. Co jste mohli vidět i na vlogu s Vánockama, já jsem tam nedělal nic zajímavého, dokud jsem nedělal prostě nějaký věci, co dělala jako shopaholic Adele, ale Bůh ví, co přinese čas, třeba vás to začne bavit, mě to začne bavit a budu vlogovej kanál. Tohle už je z tohohle videa všechno. Děkuji všem, co jste video dokoukali až sem. Schválně vy, co jste to dokoukali až sem, napište do komentářů tohle z toho smajlíka, abych věděl, kdo to takhle na video kouká až takhle do konce. Budu moc rád, když tohle video podpoříte lajkem, komentářem, sdílením, což je úplně nejlepší pro algoritmus. To video se pak může ukázat více lidem a můžeme se více rozrůstat. Tohle už je ode mě opravdu všechno. Mějte hezký den a vidíme se u dalšího videa. Čau.